Asi sportovec, jako ano, když se máš nějaký neúspěch, tak rychle to hodit za hlavu a skoncentrovat se na další. Přesně tak, a to my jsme to teda v tom pětiboji, nebo co jsem já zažil, tak na to nebyl čas jako se nějak zpamatovávat. Tam člověk musel být zpamatovaný furt a stejně ty chyby udělal, ale bylo cílem jich udělat co nejmíň. Takže tam, kdo udržel tu koncentraci jako full time, tak ten měl naději, že bude úspěšnější než ostatní. A to, že se někdo jako vyvaruje všech chyb, tak to je utopie, že vždycky někdo nějakou chybu udělá, to je v pořádku, ale některý tu chybu vezmou jako, že to je jejich slabost a teď se z toho teda nějak musí oklepávat, ale ty dobrý sportovci, ty šampioni, ty se nebojí dělat chyby a jedou dál, furt to smažej a nemají tam skulinku. A jak se tady předtím mluvilo o tý, jak se v Průhonicích už prohrávalo na Spartě, tak to je právě ono. Že mě se hrozně líbí, nebo já jsem se snažil po psychické stránce to studovat, že jo, chtěl jsem být jako ty moje vzory sportovní, co byly nejlepší, tak jsem mi okoukával, jaký byli. No a to byli většinou sportovci, kteří byli tak trošku, jim to bylo jedno, ale makali a nikdy se nevzdali. To znamená, že ten člověk proti ním jako věděl, že když udělá chybu, tak ho určitě potrestaj. A furt ty lidi byli tak jako v pohodě, nenechali se rozhodit a to. A ve chvíli, kdy prostě ten, a bavíme se i o fanoušcích, a já jsem vždycky fandil lidem a sportovcům, který makali jako na 100%. A i já jsem v té svojí kariéře měl jako spoustu proher, spoustu výher a pamatuju si, že jsem vždycky měl strašně pozitivní reakce od fanoušků vždycky, když bylo vidět, že jsem tam nechal všechno bez ohledu na výsledek. A teďka prostě ve chvíli, kdy jede i třeba favorit na Spartu nebo na Slavii nebo kamkoliv, mně to je trošku jedno, mně se líbí ty výkony a ten člověk nebo ten tým ví, že mu ten soupeř nenechá nic zadarmo, tak už si dělá do gatí a to je psychologická válka, kterou už vyhrává ten člověk, který je odhodlaný tam nechat všechno. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.